Takže čaute lidi, já jsem Nejvíc a vítám vás do dnešního videa. V dnešním videu bych si chtěl popovídat třeba o tom, že byste mi mohli, kdo chce, napsat do komentářů o tohle video nebo pod další, jestli tohle ne. No jelikož mi to napíšete, tak byste to našli, tak byste to logicky našli. Určitě, kdo se na mě kouká, nemá u mě odběr, tak ať si dá odběr. Plus zvoneček, aby mu neutekly žádná nová videa, vyplatí se to, i když nemám moc dobrý content, protože nemám moc dobré videa. Takže asi tak. Budu rád, prostě pokud pod tímhle videem bude několik set lajků, tak a udělám z tohohle další video, kde se budu s vámi povídat. Tam můžete napsat, jak vám jde škola, jaký máte známky, třeba já mám úplně blbý, že nesnáším školu, nemám jí rád. Nikdo mě nepřesvědčí o tom, že ji potřebuju. Hodně youtuberů známých vydělávají miliony a nešla jim třeba škola, takže asi tak. Neřešte, že mluvím jako malej kid, je mi skoro 13, ale i jako malej kid mluvím kvůli tomu, že jsem, nevím, asi postihnutý dobré, takže jsem asi dobře postihnutý, lebo jsem asi v nemocnici spadl na hlavu, tak víš čo, prečo nie? A je mi zima na jednu ruku jak prase. Důvodem je, že na ní nemám rukavice. Tak ty jsi pičo. Dělej. Jdu od nich dál, hoší. Jo, kdybyste nevěděli, byl tam můj kámoš plus bratr. Mrznou mi fakt ruce, jak zmrt, počkat. Tady si nasadím rukavice. Jestli mi spadne telefon, zabiju se. Krátká pauzička. No, to klasický Čech. Může být už teplo. Jakoby. Mohlo by být teplo. Důvod je proto, že je zima. A plus je to na... Jo. Teď si vám do kapsí, kulišáci. Čo? Já oši neažte už po mně nic. Že mi jinak utopíte telefon. A bude to nemilé, Emile. I když nejsi Emil, je mi jedno. Necítím ruce vůbec. A jo, Tome, ty ještě zkus po ní jednou kopnout, tak ti ukopnu vajca. Ty vole. Co? Až dotočím videjku, hoši. Najdu teď. Takže teďka pojedu dál, třeba mimo naší vesnici. Uma noite convocou, talvez sentar com o popô. Uma noite convocou, talvez sentar com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. No, prostě mi to teďka chci ukázat a důvodem je, že závidí, fakt. Asi tak. No, takže, pokud mi to budou kazit, tak já jim zkazím kámo, třeba tento strom je tu od minulých Vánoc. A on to pořád je. Víš to? Proč ne? Na kolo absolutně nebrzdí a teďka jede auto. Jede druhý, ale počkat, to stihnu. I když mám dávat přednost. To absolutně stihnu. Je mi jedno, že bez jedné ruky to je nebezpečný řídit. Už ranujou, hoši, čaute. Čau. Ahoj, autíčko. Ty zatáčíš. On zatočí. A teďka vidím velké prd. No spíš vy na kameře, já vidím hodně.
zjistíme, že vidíme jenom lampu. A tam nevidíte. Vy vidíte jenom sníh. A nebo vidíte, a já jsem jenom slepej. Tu máme něco. Já někdy jsem si to přečetl, ale jelikož nemůžu vysvětlovat. Ale jo, to otočím na kruháčů. Vozap auto. Tady už to otočím, takže brzdit. Jo, jede další auto. Si koupím asi kameru na helmu. A nebo aspoň na tohle. Na řídítka. Ale to by možná